Na jaké období vaší dosavadní kariéry vzpomínáte nejraději? Asi na všechny, protože já jsem měl to štěstí, že jsem za těch skoro 25 let jsem vystřídal jako několik nebo vlastně řadu míst, ale od někud jsem neodcházel jako ve zlým. Takže já vzpomínám na Respekt, kde jsem byl 9 let, vlastně nejdýl skoro, i když už to není pravda, a kde jsem se naučil základy. Vzpomínám na Mladou frontu dnes, protože tam mě naučila trochu masový žurnalistice nebo povrhovat čtenářem, což je důležitý mimochodem dost. Vzpomínám rád na první éru Hospodáře, kdy jsem vlastně poprvé něco řídil. Vzpomínám velmi rád na Českou televizi, protože v České televizi jsem dokázal, že člověk může vypadat jako já, neumět vyslovovat a může být na obrazovce, se myslím, prošlapal dost cestu. A i teď na to období jako návratu do Hospodářek a ty přeměny vlastně té firmy a těch novin. Takže na všechno, no. A jaké výrazné změny v práci novináře proběhly za doby vaší kariéry a kdy bylo těžší být novinářem? Prosto zásadní. Já myslím, že za těch skoro 25 let se prostě žurnalistika nejenom v Česku, ale úplně všude zásadně proměnila. Já si myslím, že to bývalo lehčí, že teď je dost těžký být novinářem, že dneska už nejste novinář, dneska jste dodavatel obsahu, mám takový dojem, jo? Že musíte zvládat víc věcí. Jako to není to ta stará práce, jako že člověk někam zajde, pak to napíše, ráno to vyjde v novinách. Jo? To je pryč, tato doba, dneska musí člověk pracovat s videem, musí pracovat se sociálníma sítěma, takže je to úplně jiný a je to podle mě, možná to je tím, že jsem starý a unavený, ale je to dneska náročnější pro mě, ale baví mě to stejně, to je pravda, možná víc. Takže je to vlastně o větším hledání informací z různých zdrojů? To bylo vždycky stejný, jako akorát těch zdrojů máte víc, že jo? Já jsem začínal v době, to by jako ledas kdo nevěřil, kdy ještě neexistoval, nebo kdy v Česku nebylo připojený skoro na internet a nebyly mobilní telefony. Jo? To je neuvěřitelný, jak jsem tady vůbec mohl pracovat. Těch zdrojů je mnohem víc, je tady mnohem víc informačního smogu obecně, takže spíše to prostředí internetu a toho online zpravodajství, který na jednu stranu je hrozně pěkný v tom, že to vlastně vidíte hned ten výsledek. Na druhou stranu je to veliký tlak na chyby, na nepřesnosti, na spoustu věcí, které to s sebou nese. No. Takže asi tak. Takže další otázce. Mění se role médií v čase? Jsou stále média o ním hlídacím psem demokracie? Já jsem tomu tak nikdy neříkal. Já si myslím, že média jsou normálně, kromě toho, že mají svoji jako řadu rolí důležitých a úkolů, tak jako jsou taky normální podnikání. Jo, média by měly být normální podnikání a jejím smyslem by nemělo být jako prodělávat peníze, ale naopak. Jako ta média to by bylo na dlouhý povídání, jak se velmi proměnila. A samozřejmě, že jejich síla je dneska úplně jiná než před 20 lety. Mají úplně jinou konkurenci. Jo. Pohybují se v úplně jiném prostředí, ale myslím si, že dokážou jako zavařit. No. A že dokážou i přijít a popsat důležité věci. Již dlouho jsou tištěná média na ústupu. Myslíte si, že mohou v dohledné době vymizet úplně z trhu? Úplně asi ne. Myslím si, že v nějaký podobě přežijou tištěný média, byť já jsem svět tištěných médií vlastně opustil letos, tak jako to neznamená, že bych jim nevěřil. Samozřejmě, že jako větší šance a líp se daří nepochybně jako formátům, jako jsou týdeníky, 14 deníky nebo no, ty externé třeba měsíčníku. Forbes je takový příklad toho, jak se to může povíst. Ale jako tištěný deníky prostě jsou postavení před to, že jednoho dne jako nebudou. Jo? A nevím, kdy ta doba bude a všechny taky jako světové mediální organizace v český se prostě pokouší na tuhle dobu připravit, protože ten problém jako samozřejmě není v tom, jestli to budete číst na papíře nebo v mobilu, kde se to čte teďka nejvíc, jo, nebo na tabletu, nebo u stolu, u počítače, ale jak za to, což je velmi povrchní, nebo není to moc jako ušlechtilý, jo, ale ten hlavní problém žurnalistiky je, jak za to dostat peníze z lidí, protože bez toho se to prostě jako dělat nedá. Jo? Nedá a je potřeba se na to nějak jako připravit. Čím je podle vás dáno, že Češi a nejen oni stále méně věří již dlouho fungujícím médiím? No, protože jich je čím dál víc, těch médií, to znamená, že jako máte daleko větší výběr a já myslím, že to jako souvisí s nějakým koncem starého světa, ono to je tak i v politice. Z toho vemte, že jako pokud se může úplně vážně stát jako prezidentským kandidátem republikánské strany Donald Trump, nevím, jak to dopadne teď, tak jako ten svět se trochu zbláznil. A je to ale taky ty představitelé starého světa, ten starý establishment, do něhož patří i média a částečně politici za to můžou sami. Jo? Takže jako dlouhý léta úplně ignorovali jistý signály o nespokojenosti jak čtenářů, tak třeba těch voličů, byli arrogantní,
mysleli si, že nic nemůže ohrozit a teď za to platí. Takže navíc já jsem hluboce přesvědčený a vidím to na svých dětech, že jestli by v těchto zemi něco mělo být jako zaneseno do školních osnov, tak je to mediální výchova. No, aby to, čímž já neříkám, že se má lidem říkat, co mají číst, to je každýho věc, co čte a co si myslí, ale měli by jako vědět, co to je, co čtou, jo, protože to je často předznamenává to, co ten obsah přináší sebou. V létě jste opustil redakci Hospodářských novin a nově se podílíte na online zpravodajství pro Seznam. V čem je tato práce pro vás jiná? No, je to daleko větší fofr, musím říct. Já jsem, jako, není to tak, že já bych objevil teď ve věku 44 let, po 25 letech práce v médiích jako internet. To tak není, jo. To já jsem samozřejmě jakoby v tom online světě fungoval už předtím běžně, ale tohle je jako výhradně. Jo. Já jsem, nebo jsem byl v televizi, že jo, kde já je, což taky jako nemáte úplně tištěný papír toho. Tohle je ale jako, člověk se musí učit prostě jistý nový pravidla, který tušil, že fungují na síti jinak než v běžném světě, ale nemá je úplně zažitý. Jo. Takže je to pro mě nový, plus je pro mě samozřejmě ne snad úplně nový, ale ta práce sebou nese, že jo, hodně videa, jo, což je teď velký trend všude v médiích, k čemu to jde, k tomu nacpat video, protože se to dá dobře obalit reklamou a jako divák a čtenář je líný, což říkám s úctou k němu. Takže tohle to všechno se k tomu musím učit. Já se učím stříhat třeba. Jo. Ve Final Cutu, normálně na počítači, tak to se ve svém věku ještě učím. Jo, tohle byl pan Šídlo a moc krát vám děkuji za rozhovor. Děkuji. Pro Muni TV Kateřina Mynaříková a Jakub Schönberger.